Letenská EPET Arena už se pomalinku, polehonku plní. Když jsem šel na rozhovor s Liborem Kovaříkem, tak jsem potkal hlouček spartianských fanoušků. Byla z nich cítit nervozita, ale také obrovské natěšení na dnešní 305. derby, do kterého půjde jako hlavní rozhodčí Dalibor Černý, kterého proberu s Liborem Kovaříkem, místopředsedou komise rozhodčích. Začnu ale nejdřív u vás, Libore. Dobrý odpoledne. Dobrý večer. Vy jste odpískal dvě ligová derby, dvakrát jste vyloučil hráče, jste se s ním nemazal? To už je hodně dávno, já si pamatuju, tady na Letné jsem vyloučoval Pavla Horváta, který tehdy hrál za Spartu, a naopak v Edenu jsem vyloučoval slávistu Karola Kysela. Každopádně teď ale k dnešnímu derby. Je pro rozhodčího delegace na derby za odměnu? Já si myslím, že jo. Já si myslím, že každý rozhodčí to vnímá jako poctu za výkony. Fotbal se vyvíjí, hra se zrychluje, máme tady pomocné technologie, také sociální sítě. Mají to současní rozhodčí těžší, než jste mývali vy? Já si myslím, že určitě. Já si myslím, že jsou pod větším drobnohledem. Ono se zdá, že dělají víc chyb, než jsme dělali dřív my, ale to jenom tím, že na to je soustředěna větší mediální pozornost a jim se neodpustí žádná chyba, zatímco nám se nějaké chyby odpustily, protože nebylo tolik kamer, nebylo tolik televizních přenosů. Teď už k samotné delegaci. První ligové derby čeká na Dalibora Černého. Proč jste ukázali právě na něj? Ta odpověď je jednoduchá. On má podle našeho názoru nejlepší formu na jaře. Čekal jsem osobně, že sáhnete po jednom z rozhodčích, který je na mezinárodní listině, na které ale Dalibor Černý chybí. Je to z důvodu toho, že je mu stále jenom 28 let? Ne, ten důvod je jednoduchý. UEFA, potažmo FIFA chtějí, aby ti rozhodčí byli velmi zdatní i v angličtině, nejenom byli dobří rozhodčí, a Dalibor to stále ještě dohání, učí se anglicky a sám nám říkal, když jsme sestavovali tu listinu, že se ještě z tohohle důvodu, z důvodu angličtiny na to necítí, takže jsme ho na tu listinu nemohli zařadit. Ale jinak výkonnostně by tam určitě patřil mezi těch nejlepších 6. Jak jste s Daliborem pracovali tento týden? Tak pracovali jsme s ním standardně jako se všemi rozhodčími. Každý čtvrtek máme od 5 hodin s nimi online, kdy procházíme všechny situace z minulého víkendu z první a druhé ligy. Říkáme si, co bylo dobře, co se dalo udělat líp. A navíc s Daliborem jsme si teda ještě na 10 minut potom sedli a pustili jsme si pár klipů z minulých derby a snažili jsme se tam najít nějaké věci, které mu třeba můžou dneska pomoct. Zaujalo mě, že pan Černý v této sezóně ještě neodpískal ani jeden pokutový kop. Má to vnitřně nastavené tak, že chce penalty jenom za velké zákroky a nechce takzvané soft penalty? Tak obecně my soft penalty nechceme, ale myslím si, že to je jenom náhoda, protože já si myslím, že ani jednou penaltu neměl nařídit v sezóně. Určitě znáte také frázi, že kvalitní výkon rozhodčího se pozná tak, že se o něm po utkání vůbec nemluví. Je na tom něco pravdy? Někdy to pravda je, ale někdy, když rozhodčí podá kvalitní výkon, tak se o něm mluví, bohužel. Každopádně dneska doufáme, že se o rozhodčím bavit diváci nebudou, že se budeme bavit pouze o fotbale. Pane Kovaříku, díky moc za návštěvu. Děkuji a držte nám palce, prosím.